Vítám vás u dalšího videa, teď dlouho nevyšlo video a jsem tady s mým kamarádem Adamem. Ahoj Adame. Čau. A dneska budeme pušovat rankedy na Diamond, aspoň, nebo u něj asi Gold. Za 9 dní to končí, takže to není úplně all right. A my jdeme asi už dát hru. Že jo, Adame? Dobrý. Hotzone. Beru Sandyho. Teda tu Sandy spíš. No, jo. Já beru asi, nevím pomoc, já nevím koho. Edgara. Edgar ne, ono se to bude ničit a bude to pak špatný. Co vezmu Chestera, ten je dobrý. Jo. Okay. Nějak lidi, nezapomeňte mi dát odběr a like. A mý spolužáci, nenechám se od vás zastrašit. Prostě budu natáčet a budu pokračovat v mý tvorbě a jestli s tím máte problém, tak mě prostě nesledujte a basta fidli. Hotovo. Tak. Au. Nevím, jak je teď. My jsme v prekérní situaci. Je hodně velký. Kurňa, oni mají 17%, my teprve. Jedno, a už mají 21. Jdu po tomhle. Tomu. Dobrý? Jo. Asi ještě, že mám to, nevím, jak se tomu říká, ale gadgety, myslím. Jo, gadget. Healování. Jo. To se jako vyplatí si koupit na No, ale já bych spíš třeba do solíček spíš bral na keřový mapy tu s tím stunem. Právě tu si kupuju. Chci, šetřím. To je takovej spajkič, normálně já už na ní nemám. Aja. Proto jsem se nebral Edgara, protože lidi se nedívají. Zales. Zase zhemnu. Dobrý, používám gadgetu. Prohráli jsme. Mají skoro 90. Už mají 90%, budou mít. Já můžu dát někomu stun. Nejlepší je, že oni neví, co mám za ultinu. Protože jak má Chester 4, tak je to dobrý. A to se... Hele, teďka máme ještě šanci, ne? Teď máme šance, ale nesmíme to pokatit. Řekl bych to trochu jinak. Au, Spike. Zabil mě. Prohráli jsme. Škoda. Buli. Jinak, pardon lidi, že jsem nenatočil ten opening, mně nefungovalo natáčení a pak jsem ještě počal učit kamarádovi, aby mi minusnul trofej, protože jsme dělali challenge. A minusnul mi až asi k těmto kreditům, já jsem to pak dodělal. Přemýšlím, koukej. Že si koupím vše. Tato player ikona mi padla, tu co má Adam. Tady ta. Yep. Jakoby já teďka nehraju už dlouho solíčka, koukám. Já pořád jenom rankedy. Dobrý, hrajeme. No. Doufám, že budou... Ne, bravo, nechci, já jsem chtěl hasty. Já umím, jakoby, Hele, vem někoho na dálku, protože tady se budou postupně ničit. No, Sandy vem. A já asi beru... Nějaký... Jo. Adam. Oni mají Leona. Brumíka mají. Já si beru míč, okej? Ne, Já, ne. očividně asi ne. No, tak už ne, no. Já lepší nevím. Ode dneška nesnáším Broka. Lidi schválně napište do komentářů. Já mám pořád v hlavě ten event třeba. No! Nesnáším je. Chcípal jsem. Já mám míček. Jsme se zabili navzájem, totiž s tím týpkem. Ne!
Adam jde openingovat. Řekneme vám, co mi padlo. Ty si, ono mu Jo. nepadlo nic, protože on už to měl dávno vybraný, on mínusl. Jo. Jo, já Stay ready. se těším na Mythic Star tropu. Já bych nejradši pošnul jiný Bravlera na 9. Tady si asi vezmu... Bounty, to je Nany. a Emska. Fuj, Emsku bych tam nedával. Třeba. Jenže lidi se nedívají na ty věci, co třeba teď je, že to ničí znova mapu. Takže modifikace. Mě třeba Bounty vůbec nebaví. Ale jdem po Frankovi. Bam, bam, bam. Frank bude mrtvý. Bomos. Mám 2. Pa, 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 Ale tady potom pa, asi Nikovi. pa, pa. Gale. Yes. Franklin zabit. Já který tady teď killím, ale docela Jak to nezvládám. Já mám účko a hned za chvíli mám další účko. To, když si zkoušíš takový to, kde zkoušíš Bravlera, tak to je dobrý, že tam si ty účka nabíjí mega rychle. Bam, bam, bam. Kurně. Použiju healing. Ne! Sej mi ho. Dobrý. OK. This is that. Pojď sem. Ty dědečku. Ne! Dobrý. A zabil jsem ho taky. Máme 2 Jsem star player. Dal jsem nejvíc killů. Dobrý. Já mám 2 kily, 2 smrti. Škoda, že nejde dávat play again tady. Adam se tady raduje z toho, že mu padne Epic Star Drop a já mu Teď jdu. mi padne to nejlepší, čo? Sadím se, že PowerPoint. Na rozu, fuj. Pin na Rozu naštvanej. Já jsem lívoval občas hru. Jakoby když byla uprostřed, tak si mi občas lívnul. Takže mám to... Jsem se pojmenovala jako plný dement. Jmenuji se Adam Crow. Beru Edíka. Já doufám, že si někdo vezme Franka a Koltík. Tak tady budu mít asi nejvíc zápek. Takže vy budete mít stejně. Mám hype. Mám všechno. Toxic Primo. Tak ale prima ještě úplně easy ho zabít, ale... Jako mě by zajímalo, proč lidi pořád hrajou za prima. Teď je dobrý. No, pro mě ne. Třeba to nemám moc rád. No a já to teď nezvládám. Já tam jdu, jo. Jackina, chcípni. Chcípne žouse. Tak, ať žije. No já tě Napište do mrtvá. komentářů, kdo má rád Jackina. Třeba já vůbec ne. Já přijdu jako blbej právě. Ty nemáš rád ani, nevím. El Prima. Právě. Padá to blbě. Bum, bum, bum. Kurňa. Já tam teď asi skočím s hyperchargekou, takže jenom potřebuji, abyste to tady ubránili trochu. Počkej, já tam dám účko. Dobrý, Jackina bude mrtvá. Já budu hlídat náš safe, ok? Proč dávám palec nahoru, já jsem ještě zblázněný z toho eventu. A vidíš, kolik jsem jim ubral? Dobrý. A jo. Nazdar, Svartín. Kotík. Erik, lidi, co mají sluchátka. Ne, jakoby,
Jakoby podle mě bude ještě víc, tak se chystejte to stišit. Tohle máme prohraný, už to vidím. Jestli teda něco neuděláme, tak to máme prohraný. Běžte tam. Já hlídám safeík. Bum bum primo. Sakra. Jakoby to bychom ještě mohli vyhrát. Kdy už tam naběhnu. Vidíš, kolik mi ubírám? Hej, what the fuck? 229 hápek. 29 hápek mi zbylo. Mně taky asi 20 něco. To by bylo nějak 500, myslím. Nevím, ale teď. Jsme tam přišli. Co ti padlo? Nic. Coiny, ne? No, nic mi... No, ne, ani Často nevím. coiny. Já nevím. A je mi to jedno. Welcome to the circus. Teď se bude ničit mapa, takže ber Sandinu. Já beru Krolíka. S hyperem. Ano, a koukej. Jakoby, sorry teďka lidi. My se hrajeme na úplně kokoty. Au. Momentálně. Jo, bas! Ne! Já budu asi plakat. Můžeme ve videu tam mluvit prostě trochu. Ne, nemůžeme. Jo, vlastně jsme děti. No, jsme děti. Ne! Od dneška nesnáším krovu. A žida? No ne, to byl nějaký ten debilní bas. My dáme teď ready Akorát jo. a pán Adam tady už nebude mluvit prostě, OK. že ano, Mám tady na poflexení, jo. no poflexení a na poflexení Draco pak znova fame. Tady asi vezmu pipek. A ty si, ne, Shindy. no to si děláš srandu? Asi. Ach ty ženy. Je to s ním. Já bych to viděl na tuhle hru a pak ukončíme video. Protože... Ale začneme takhle točit asi pravidelně. Jo, teď budeme točit pravidelně. Už nebude to, že za rok vydáme. Za rok vydá video s Martin, že jo. Za pár měsíců, no. Příští týden vyjde video z Bravka, kde hitneme Diamond. Já si myslím, že bychom ho mohli hitnout i tady. Já jakoby já dneska ještě budu večer hrát. Takže. Tak to je very good. Very good, never good. Jako budeme dvojku schování. My máme na škole... Nechtěl bych. My máme na škole jednoho Roma, aby jsem to řekl slušně. Jmenuje se Nemergut. A on... Jakub Nemergut. No. A je to špatný chlapec. Jakoby já bych to řekl tak, jak bych řekl. Tak jak nesmím, ale kdybych mohl, tak to řeknu. Jenže nechci dostat žlutý dolar. Teda my. Já si myslím, že YouTube ani nás nekontroluje teď, ale stejně nemus prostě reálně sledují to mý spolužáci, který jsou nejvíc na hlavu. Reálně třeba nám občas. to říká za zádem obzřičí moucha. Snad tam bude slyšet, že jo? Čekaj, ticho. Venku štěká pes nějaký. Není to váš? Ten, co tě chtěl. Jo, to je asi náš, no. Killnout. Killnout.
Že jo? Jo, chtěl, no. A chce furt. On chtěl tady Svartina jejich pech skillnout prostě. Jak když byl dítě, no tak ten Edgar. Ne. Edgar! Reálně modlím se a on nemá ani gadget. No tak to je... Tak ty seš. Jak? Jak? Kámo, počkej. What the hell? Tak, co je za... Kámo, tenhle skin nás... Dáme opening. Opening, ne. Můžu to poslední? Ne, to už ne. To mám možná. I'm angry. Počkej, možná taky budu mít. Ne, tak nebudu mít to opening. Haha, Já ty vím, jsi 1000 šán. korun. A na jakém seš týru? 33, já jsem taky. Hej, my jsme na stejném. Já chci. Musím pušnout. Pade. Jo, já chci takhle 2 hlavně. Mně se líbí ten title na konci Brawl Passu. Dobrý, už dej ready. Tohle je nejlepší, tohle skin je hezký. Jo, dobrý, neřeš teď skiny, natáčíme video, teď už poslední hra. Ale tu už nedáme to, tu dáme v duech a to si dá... Ne! Ne, já nechci hrát za tohle. Ty budeš hrát na 800 to pohárku, na 790 něco pohárku. 770. Pak si dáme ještě jednu hru, kde si vyberu lepšího Bravlera, než je Drago. Ale Drago je taky dobrý, ale jakoby nejde mi to za něj. Musíš se snažit. A kdy budeš mít tady toho Draka Svartina? Mám na něj 2000 něco kreditu. Kurně. Čau. Odcházím. Na Už mě to tady nebaví. Na tohle je dobrý grej, že můžeš takhle z místa na místo brchat. Já takhle ty prankoval lidi. Že jsem prostě z místa na místo lezl pořád. A víš, co by bylo lepší za mě trošku? Co? Že kdyby ty lidi už se nemohli spavnout. To by ne, to by už Ale si... účko na Dragově je mega OP. Bro, úkrm strašně. Že ty ho můžeš držet a máš ho skoro nekonečný, takzvaně. No já chci. Jsme pátý, víš, kolik to mám? -9. -1. Vyměníš. Je na mobilu. Počkej, já si zahraju. Ne, zahraj si na někoho, já ti řeknu za koho. Mě to docela zagase. Já chci za nějakou legendárku. Crow. A nebo Leon. Crow. Tak si dáme 2 kola a já si zahraju za Crow a Leona. Prosím. My jsme se teď vyměnili, ne. Takže já teďka točím, vidíte, jak se hejbu. Ano, Adam teď točí, já hraju za Draka. Tady chodím. Moje první hra za Crowa. No vy mi tady posadí máma. Já si fakt asi budu zamykat pokoj. To po tomhle Mortisovi. Já jdu po Karlovi. Já po Mortisovi. Yes, Mortis mrtvej. Bring, nevím, jak to je. Yes. Neber to. Ne. Můžeš zabít tu Beu? Ne, Kolťák. nikam nechoď, jo? Já to vezmu. Ty hade. Tak on mi to vyhrál, ale Tak já bude dead. nebude, jo, právě. Kurňák, já budu dead. Ty seš dead. Kurňa, Bea. Teď to možná vyhrajeme. Tomu se říká plamenomet. No nic, my teď už ukončujeme video. A Jo, to je Svartin, otevřel. coiny. Rare. Super, no. Coiny jsem otevřel, no. A my se s váma asi loučíme. A ahoj.